Dobrý den, vítejte na videoblogu Živě.cz, tentokrát exkluzivní záběry přímo z redakce, kterou nově vybavujeme počítači iMac. Jak vidíte, Honza už má svého iMaca nainstalovaného. Jak jsi spokojený? Já jsem spokojený, je tam i Snow Leopard, určitě ho představíme i na videu. Tady vidíte ale i Windows 7 na cestě. No to už zavři, to už nebudeme potřebovat. Zavírám. A co Kuba, ten už má nainstalováno? Ne, ten to tady má zatím v krabici, tak... Tak, Kuba už má taky svůj nový. Kubo, jak si... Kubo, těší se iMac? No jo, bude to úžasné. Po tomhle jsem toužil celou noc. Kdyby jen celou noc, jestli víš, tady iMac má takovou... To je ta myš, ze které máš ty problémy. Ano, to je ta nedobrá myš. Já bych se ten dodal, že Kuba má takovou klávesnici, která se dodává k iMacům tenkou. Já, protože jsem jiný, tak mám takovouhle klasickou Co zvednu. bychom to vyměnili, co ty na to? Může být. Já myslím, že... Já nemám rád tady ty tenké klávesničky. Já